Jak můžou nejbližší pomoci? To, co je nejdůležitější, je, že se musí chovat jako lidé. Nesmějí se tvářit, že se nic neděje, že ten náš nejbližší, že ten naše maminka, náš tatínek, naši blízcí jsou nemocný chřipkou. My nejsme ti, kdo mají ukazovat, že jsme silní a že teda oni se o nás opřou a že to neexistuje. Protože když se tak budeme chovat, tak najednou ztrácíme to porozumění s tím druhým člověkem. Protože ten nemocný to cítí samozřejmě, bojí se, má strach, potřebuje o tom mluvit, potřebuje prostě to ze sebe dostat. A nejhorší je, když v tom utrpení, té bolesti a v té psychické starosti zůstane úplně sám. A sám zůstane v momentě, kdy právě nemůže sdílet. Nemůže sdílet ty pocity a vlastně i on potom chrání to okolí, jakoby pomyslně chrání to okolí a tudíž nekomunikuje. A to je asi to nejhorší, co se může stát. Takže to, co já bych určitě doporučila, je mluvit. Mluvit o tom, ať se nebojí říct, mám o tebe strach, bojím se, protože to je to, co zbližuje. Klidně se nebát, brečet, protože jakékoliv emoce, tím, že se dostanou ven, tím, že otevřeně o nich mluvím, že mluvím otevřeně o smrti, o konečnosti, o tom všem, co mě trápí, tak to je to, co zbližuje a pomáhá, protože uvolňuji to napětí, co je vevnitř. Nejčastější chybou bývá, že člověk vlastně sám někdy, když ubývají síly, až potom někdy v závěru, jestliže prostě ta nemoc je tak zákeřná, má strašnou potřebu se rozloučit s tím okolím a vyřešit si ty své věci. A tady já se setkávám s tím, že to okolí říká, ne, neboj, to o tom nebudeme mluvit, všecko dobře dopadne a vlastně to jakoby vytěsňuje, ale tím také nepomáhá, protože ty lidé potřebují mít vyřešené věci okolo sebe, potřebují mít sami vlastně v sobě jasno a sami nalézt klid, právě to smíření. A tady můžeme pomoci jenom tím, že ne, že my o tom sami začneme mluvit, ale počkáme, až začne mluvit on a pak se přidáme. Netváříme se, že to neexistuje. Společně se nebojíme mluvit o citech, o straších a o všem, co nás společně trápí. Někdy pak je to tak, že i mý pacienti už vlastně ani nemluví, protože někdy nemají sílu nebo ani vlastně nechtějí. A pak jsou důležité doteky, dotýkat se. Hodně se dotýkat, protože ty doteky, to je to, co nás zbližuje. Nenechat člověka samotného ani v té konečné fázi, ani ve smrti. Nenechat ho umírat třeba v nemocnici a pokud je to možné, dovolit mu, aby zemřel doma mezi svými blízkými a nebát se toho okolí, nebát se nechránit děti, protože smrt a konečnost je přirozená. A tím, že chráníme děti a vlastně neukazujeme jim to, a vlastně dáváme třeba naše rodiče nebo naše blízké umřít někam do nějakých zařízení, tak vlastně si budujeme to, že i my jednou tak skončíme, protože to není přirozené a protože oni s tím neumějí zacházet a vlastně vybudováváme pouze strach, velký strach. Rakovina je nemoc celé rodiny. Není to vlastně nemoc jenom toho samotného člověka, ale všichni, kdo ti blízcí, co tam žijí, tak vlastně to spolu prožívají. A tvářit se, že to neexistuje, nejde. Proto často se setkáváme s tím, že mnohdy rakovina postihuje nejen staré lidi, ale samozřejmě i mladé maminky, dokonce maminky po narození dětí, ale zároveň i tatínky, třeba u rakoviny střev, ale v produktivním věku a jsou různě velké ty děti. A i s dětmi je důležité komunikovat, protože oni samozřejmě to vidí, to nelze v té rodině uchránit, že tatínek se léčí nebo maminka se léčí. A je potřeba na té správné úrovni to tomu dítěti vysvětlit. Říct mu, o jakou nemoc se jedná, co se děje s tím člověkem. Že třeba teď právě, když je po chemoterapii a je té mamince špatně, takže nemá na něj náladu, že to není proto, že ho nemá ráda, že ho odstrkuje, ale proto, že jí to třeba bolí, že zrovna jí není dobře. Tak je důležité dětem všechno vysvětlovat a mluvit s nimi. Stejně tak se setkávám se svými pacientkami někdy, které mají strašný strach, že léčba nezabírá, že se blíží ke konci, že jim ubývají síly.
tehdy přijdou a ptají se mě, jak to mají říct, jak mají říct svým dětem, že třeba přijde doba, kdy oni nebudou. A často řeší, jestli jim to mají napsat, nebo jestli mají natočit nějaké video, nebo jak s nimi mají o tom mluvit. A často to skončí s tím, že si představují celé noci, že řeknou třeba, jak maminka odchází do nebíčka a tak dále a tak dále. A tím se vlastně zároveň sami trápí, protože jim to přijde líto, nespravedlivé a přichází tam celá řada těch smutků a toho vnitřního utrpení. A tady není žádná jasná rada. Důležité je, že každá máma zná své dítě a ví, co je pro něj dobré. A je dobré mu říct, že ho mám rád a že ho budu mít rád vždycky. A připravit ho na to, že třeba když ten konec přijde, takže vždycky tam byla ta máma, která ho měla nejvíc ráda a bude ho mít ráda. Protože tady někdy se setkáváme zase zpětně s tím, že když jsou ty děti malé, tak si nedovedou vysvětlit ten odchod, protože samozřejmě to souvisí nějak s přijetím smrti. Když je to dítě velice malé, tak to bere tak, že maminka třeba jenom nebo tatínek jenom spinká, jo, a neví o té konečnosti a o tom, co jako eventuálně neumí si to vysvětlit vůbec. Tak je důležité mluvit na té správné úrovni s tím dítětem, ale seznámit ho s tím a seznámit ho s tou konečností a vysvětlit mu, co je smrt a že co se stane, když člověk vlastně odchází.